Technické služby představily nové svozové vozy. Výstavba nové lávky startuje. Hasiči varují před pálením trávy. Od 1. dubna přebrala v Chebu svoz komunálního odpadu městská společnost Chetes. Už dříve nakoupila od původního provozovatele odpadové nádoby. K nim teď přidala i nové svozové vozy. Ty představila veřejnosti ve středu 29. března na náměstí. Nakoupili jsme 3 vozidla. Ty vozidla jsme vybírali podle velikostí. Vlastně, když se podíváte, tak jsme pořídili menší vozidlo, střední vozidlo a větší vozidlo, tak aby jsme vykryli veškeré potřeby města Chebu a zejména tu dopravní situaci, která v Chebu může nastat. Což znamená, že to menší vozidlo bude převážně jezdit v intravilánu města a ty větší vozidla budou zabezpečovat ty okrajové oblasti města. Máme postavený dvousměrný provoz, takže to čítá celkem 6 řidičů a 12 členů obsluhy obslužní posádky supačkářů. Ve své podstatě přebíráme veškeré portfolio svozu komunálního odpadu, což znamená svoz směsného komunálního odpadu a samozřejmě svoz tříděného odpadu, papíru, plastu a skla. Samozřejmě ještě probíhá, jak už jsem zmínil, svoz odpadkových košů. Na Chebském náměstí před představením vozové techniky zahrál městský dechový orchestr a své umění předvedly i mažoretky. Nová svozová vozidla mají na stranách dětské kresby. Ty byly vybrány v soutěži pro školáky místních základek jako nejhezčí. Nápad na veselé zpestření aut přišel přímo od dětí v rodině jednatele. Ty děti jsou motor v rodinách, který žene tatínky, maminky, babičky k tomu, aby opravdu tu flašku vzali, sešlápli, papír hodili do papíru, igely do igelitu, baterky do baterek, olej ne do dřezu ani do záchodu, ale budeme postupovat, budeme to dávat do kanistrů. No, takže vlastně ta myšlenka byla ta, že uděláme obrázky, ty obrázky zvětšíme, nalepíme na naše auta a tak, jak ty vozidla budou jezdit a vyvážet odpady po Chebu a po okolí, tak každý to dítě se podívá a řekne, mami, tati, to je můj obrázek, tak my třídíme, jo, má to smysl. Výtvarná soutěž měla lákavé ceny. Angelina Azarnea ze 3. základní školy, Petra Nová ze 4. základní školy a Eliška Majáková také ze 4. základní školy dostali smartphone, dalších 15 pak powerbanku. Chetes má v plánu svozové služby nadále vylepšovat. Chtěli bychom zintenzivnit separační hnízda. Chtěli bychom zkrátit docházkové vzdálenosti do těchto separačních hnízd. Dále máme v plánu s odborem správy majetku spustit jakoby intenzivnější informační kampaně pro občany, kde bychom právě ve vytipovaných lokalitách, kde je pořád velký potenciál třídění odpadu, chtěli ty lidi nějakým způsobem vtáhnout do té problematiky, že bychom šli přímo na ty sídliště, znova bychom tam představili tu techniku, ukázali bychom nádoby, ukázali bychom, jaký jsou možnosti, co se týká recyklace, proč to má opravdu smysl, jaký jsou konečné výrobky, dejme tomu z papíru, jaký jsou konečné výrobky z recyklovaného plastu a jaký jsou koneční výrobky třeba z recyklovaného skla. Svoz odpadu, včetně vyvážení odpadkových košů, stojí město Cheb okolo 42 milionů korun ročně. Chetes slibuje roční úspory zhruba 3 miliony. Nová budova horního nádraží v Karlových Varech se koncem března předává do užívání. S kamerou jsme zachytili poslední přípravy a zjišťovali, jak bude pokračovat projekt nové železniční lávky. Ta byla vybrána v soutěži stavby Karlovarského kraje jako nejlepší projekt v hodnocení odborné poroty. My v návaznosti na to 31.3. předáváme staveniště firmě Berger Kliesel plus Baustav, to sdružení, který nám má vystavět lávku přes horní nádraží. Nejdřív se musí vybudovat nová lávka, na základě toho zprovoznit novou lávku a pak teprve dojde ke stržení staré lávky tak, aby to navazovalo na výstavbu a provoz na Růžový vrch a okolo toho terminálu. Instalace lávky bude probíhat během provozu železniční tratě. Lávka se doveze ze 3 kusů, na místě se svaří a v nočních hodinách se dá na připravený pilíře stojany, na kterých se bude dál dodělávat. Je to o tom, že vlastně díky výpravní budově, kde je zdržení nějakých půl roku, město nemohlo tu investici dělat zavčasu, kde vlastně byly domluveny veškerý i časový harmonogramy té výstavby, proto se to všechno posouvá.
a nastává vlastně ta situace nebo ten den D, kdy ta lávka začne se budovat. Nová lávka vyjde investora, kterým je město Karlovy Vary, na 25 milionů korun. Dříve zvažované odstranění litinových sloupů na peróně a využití pro zastávky MHD před nádražím se nekoná. Litinové přístřešky jsme měli nejdřív přislíbený, ale pak si to SŽDC nechali sami, že to dají na první kolej, kde to bude vlastně jakoby v režimu stávajícím, opraví to, zrekonstruují to. My už to nebudeme používat před nádražní prostor a proto vymýšlíme s architektama prostě objekt, který by vlastně nahradil tu stávající litinovou a bylo to v tom moderním stylu před tím nádražním prostorem. Lávka bude mít rozpětí oblouku 80 metrů, v kolejišti nebudou žádné pilíře a přístupná bude díky výtahu i vozíčkářům. Konstrukce lávky nad kolejištěm o hmotnosti zhruba 85 tun se osadí najednou jedním z největších mobilních příhradových jeřábů v České republice. Každý rok mají v jarních měsících hasiči plné ruce práce s desítkami požárů nejen travních porostů, ale také lesů. To je ve větší míře zapříčiněno zahrádkáři, kteří při úklidu po zimě a pálení suchého klestí nemají požářiště dostatečně zabezpečeno. Podle mluvčího hasičů Karlovarského kraje Martina Kasala je sice pálení srabaného listí na zahrádkách povoleno, ale jen za určitých podmínek. To místo je nutné vybrat vhodně, tak aby se minimalizovalo riziko rozšíření toho ohně i na okolí. Každé takovéto pálení, třeba menšího rozsahu, je vhodné nahlásit hasičům na jejich operační středisko. Formulář na ohlašování pálení je dostupný na internetových stránkách hasičů, kde je nutné vyplnit místo a čas pálení. Učinit je tak možné i prostřednictvím telefonního čísla 950 371 111. Často se stává, že to místo pálení spozorují ostatní lidé třeba i z větší dálky a vzhledem k nebezpečí vzniku požáru pak hlásí podezření na požár. V případě, že se pálení vymkne kontrole a následně bude zjištěno, že nebylo řádně ohlášeno na operační středisko hasičů, hrozí viníkům vysoké pokuty. Při manipulaci s ohněm je vhodné mít připraveny hasící prostředky, jako například kbelík s vodou či menší hasící přístroj. Jako každý rok, tak lidi vypalují trávu, což je zákonem zakázáno a nehlídají to, když foukne vítr, tak se to potom dostává do lesa. V loňském roce jsme kvůli těmto věcem vyžili zhruba 30krát. Lidé by měli být obezřetní i na veřejném prostranství, a to zejména v lesích nebo na loukách, kde je přísně zakázáno rozdělávat oheň mimo místa k tomu vyhrazená. Velké škody může mnohdy způsobit i obyčejné odhození nedopalku cigarety. Symbol města Karlovy Vary, břídlo, bude opět tryskat. Problémy s vyvedením horkého pramene mimo původní umístění by tak měly být vyřešené. Mocnost sloupce vody se bude regulovat. Určitě břídlo tryskat bude, předpoklad je od 1. dubna. My tam čelíme dvěma problémům. První je určité poškození té vázy, kam stříká, potřebovala určitou rekonstrukci. Druhá je výtrysk břídla v momentě, kdy fouká vítr a může negativně působit na okolní fasády nebo zaparkovaná auta. To znamená, my se snažíme regulovat ten výtrysk podle aktuální síly větru, tak aby v podstatě to rozprašování bylo minimální. Ale jak říkám, výtrysk vřídla bude fungovat standardně od 1. dubna, od zahájení lázeňské sezóny úplně normálně. Samotná rekonstrukce původního místa výběru ve vřídelní kolonádě nabrala zpoždění. My potřebujeme ze suterénu vřídla přemístit tu krenotechnologii, to je technologie jímání vřídla po dobu rekonstrukce ven z toho objektu a bohužel jsme se tam dostali do kolize se zájmy jednoho obchodního subjektu, který náleží k tomu pozemku. V současné chvíli je to řízení o stavebním povolení zablokováno na krajském úřadě, ale už je svoláno jednání s vedením té společnosti. My se snažíme o dohodu, protože pro ten obchodní subjekt z toho neplynou žádná negativa a my si jenom asi potřebujeme vyjasnit tu situaci, že to opravdu není nic negativního proti nim. Při rekonstrukci haly vřídla čeká budovu snesení stropu, skel ze stěn i kupole haly fontány a dále kompletní výměna, a to včetně dlažby. Gejzír vřídla je unikátní přírodní ukaz, který tryská až do výšky 12 metrů. Za minutu vydá okolo 2000 litrů minerální vody. Jeho teplota je přes 73 stupňů Celsia, takže je nejteplejším termálním pramenem v České republice. Přestěhování pramene stálo město skoro 10 milionů korun. Dohromady s rekonstrukcí se cena úprav vyšplhá ke 35 milionům.
Panelový dům v ulici Mánesova 23 bude město rekonstruovat, ale zvolí levnější variantu. Původní projekt počítal s investicí přes 28 milionů korun. Počítal také s dotací, která nyní nebude. Dům už je několik let bez využití. Ty byty se uvolňovaly postupně, protože ten objekt už je to jeden z nejstarších paneláků ve městě Chebu. A původní záměr města ještě dokonce před volbami byl, že by se tento panelák upravil pro potřeby seniorů. S tím, že se to udělá bezbariérově, bude tam výtah, bude to zateplené a budou z toho v podstatě jakoby menší byty. My, když jsme to nechali zprojektovat právě podle požadavků, tak ta cena vyšla příliš vysokou. Ono to vychází přes skoro 29 milionů korun. Když si vezmeme na jeden byt, má tam být 20 bytů, tak na jeden byt je to skoro 1,5 milionu korun, což je nepředstavitelná částka. Proto jsme se ve vedení shodli, že uděláme takovou změnu a že to nebude teda dům pro seniory, ale že to bude u malometrážní byty, protože jsou tam většinou byty kolem 50 metrů čtverečních a že to budeme rekonstruovat tak, že nebude se tam vystavovat výtah, ale přízemí se udělá pro bezbariérové byty, jako bezbariérový přístup, s tím, že hlavně teda bezbariérový přístup bude z Mánesovy ulice a v současné době zjišťujeme možnosti ještě, že by to bylo z toho dvorního traktu jakoby z Valštejnovy ulice. A protože to je čtyřpořadní objekt, čili pět pater, tak počítáme, že by tam mohlo být cirka 20 bytů. Město si stanovilo hranici, za kterou chce byty nechat zrekonstruovat. Na 1 metr čtvereční opravy bytu kompletní, že vynaložíme maximálně 13 000 korun, což bude samozřejmě už přijatelná cena. A v rámci toho by se mělo v podstatě stávající byty opravit, případně vyměnit rozvody elektriky, pokud budou starší a nevyhovující rozvody vody a topení. A pak jako další etapa a současně s dokončováním už řešíme otázku možnosti získání prostředků z projektu zateplování budov, by se vyměnily okna, zateplila obálka a zateplila by se střecha. Malometrážní byty, o které je v Chebu obrovský zájem, bude město pronajímat na základě nabídek v aukci. Co se týče těch bezbariérových, tam to bude pořadníkem, protože na to máme pořadník a je to podle toho, jak je kdo postižen a jakou má potřebnost. A u těch ostatních malometrážních bytů bychom to soutěžili. Pokud ale mezi tím bude přijatý zákon o sociálních bytech, tak je možné, že se dostaneme do situace, že by se tento dům začlenil do sociálního bydlení a na to potom bude stanoven jiný pořadník a jiný, nebo pravděpodobně vypsán nějaký pořadník a bude se stanovat, jakým způsobem se tyto byty budou obsazovat. Můj názor je takový, že bych nerad, aby záleží na tom, jak dopadne zákon, že bych nerad, aby se vyčleňovaly domy jako sociální, ale spíš, aby jsme vyčleňovali jednotlivé byty jako sociální byty, aby prostě ty sociálně potřební nebyly soustředěny do jedné oblasti, aby nám tam nevznikaly do budoucna nějaký geta. Do října chce mít město hotový projekt. Pak proběhne výběrové řízení a rekonstrukční práce by se tak mohly zahájit po novém roce. We'll be right back.